Americké nákladní vozy jsou legendou. Jsou to čisté ocelové svaly, gigantické kabiny a řev, který ovládá dálnici. Jsou největší, nejlepší, nebo si to alespoň myslíme. Protože existuje nepříjemná pravda, která řve silněji. Zatímco svět postupuje kupředu s efektivnějšími, bezpečnějšími a výkonnějšími silničními kolosy, Spojené státy uvízly v minulosti. Dnes to není názor, je to vyšetřování. Proč evropský nákladní vůz v mnoha klíčových aspektech technologicky poráží americký symbol? Odpověď není pod kapotou. Je pohřbena v politice, v geografii a v rozhodnutí učiněném před 40 lety, které zmrazilo obra v čase. Začněme. Když se Amerika rozhodla přestat růst. Historie amerického nákladního vozu nebyla vždy historií stagnace. Byla doba, dlouhý úsvit trvající téměř 80 let, kdy každé desetiletí přinášelo skok. Více váhy, více výkonu, větší délka. Byl to vzestupný závod poháněný jednoduchou a mocnou logikou. Přeprava většího množství nákladu za méně peněz činí národ bohatším. Železnice se prodlužovaly, lodě rostly až do monstrózních rozměrů a nákladní vozy, tito noví králové silnic, sledovali stejnou nezastavitelnou cestu. Dokud se náhle nezastavili. Nikoli pro nedostatek vynalézavosti, ani kvůli limitům metalurgie. Zastavili se kvůli zákonu. Magické číslo zapsané ve federálních knihách. 80 000 liber. Tato číslice se stala neviditelnou zdí, která prudce zabrzdila fyzický vývoj silniční dopravy ve Spojených státech. Abychom pochopili, proč se evropský nákladní vůz zdá být dnes tak pokročilý, musíme nejprve prozkoumat přesný okamžik, kdy se ten americký vědomě rozhodl přestat vyvíjet. Přerušený sen. Od nepřetržitého růstu k federálnímu limitu. Vše začalo logistickým problémem. Na začátku 20. století byl Alexander Winton, výrobce automobilů v Clevelandu, unavený z toho, že jeho nová auta během dodávky sbírala kilometry na tachometru. Jeho řešení bylo brutálně jednoduché. Vzal podvozek auta, dozadu umístil závěs a připojil k němu přívěs, který vezl jedno jediné vozidlo. Narodil se první návěs. Nákladní auto pro nákladní auta. Tato jiskra praktické vynalézavosti zažehla revoluci. Brzy nákladní vozy přestaly přepravovat pouze jiná vozidla a začaly vozit všechno. Jak rostla jejich užitečnost, rostla i jejich velikost. Technická vylepšení přicházela v po sobě jdoucích vlnách. Dieselové motory, účinnější a výkonnější než jejich benzinoví předchůdci. Pneumatiky, které dokázaly unést dříve nemyslitelné náklady. Brzdové systémy a řízení, které dávaly kontrolu nad stále většími masami. Existoval ctnostný cyklus, okruh zpětné vazby, který se zdál být nekonečný. Lepší cesty, zpevněné a pevnější, umožňovaly průjezd větších nákladních vozů. Tyto větší nákladní vozy snižovaly náklady na přepravu 1 tuny zboží na 1 míli. Nižší náklady znamenaly větší poptávku po silniční dopravě. A větší poptávka vytvářela politický a ekonomický tlak na budování ještě lepších a delších silnic. Byla to vzestupná spirála pokroku. Státy začaly tento růst regulovat a zaváděly první hmotnostní limity, jako bylo 28 000 liber v Massachusetts v roce 1913, což odpovídalo váze 2 afrických slonů. Byla to regulace, která následovala trend, nikoli ho brzdila. Skutečný bod zlomu, první velký strop, přišel v roce 1956. Uprostřed studené války, pod záminkou národní obrany, ale s jasným cílem ekonomicky sjednotit zemi, Kongres vyhlásil zákon o mezistátních dálnicích. Poprvé byla Amerika vybavena sítí širokých, rovných a jednotných silnic, které křižovaly celý kontinent. S ní přišel první jednotný federální hmotnostní limit – 73 000 liber. Ekvivalent 5,5 slona. Nebyl to represivní limit, bylo to potvrzení nového standardu gigantismu. Nákladní vozy rostly, aby zaplnili tento legální prostor, stávaly se delšími, výkonnějšími. Stali se dravým konkurentem pro železnici a nabízeli flexibilitu od dveří ke dveřím, které se vlak nikdy nemohl rovnat. Kamioňácká kultura explodovala v 60. a 70. letech s filmy, hudbou a aurou rebélie a svobody. Americký sen s koly a 10litrovým motorem. Vše nasvědčovalo tomu, že křivka růstu bude stoupat navždy. Fyzika to umožňovala, ekonomika to vyžadovala.
Ale politika měla jiné plány. Krize, která vše změnila. Ropa, protesty a skleněný strop. V říjnu roku 1973 Sen narazil na zeď geopolitické reality. Jomkipurská válka vyvolala ropné embargo arabských zemí proti západu. První ropný šok zasáhl Spojené státy jako kladivo. Ceny benzínu vyletěly nahoru. Palivo bylo na příděl. Prezident Nixon v zoufalém pokusu o úsporu zavedl národní rychlostní limit 55 mil za hodinu. Pro dopravní průmysl to byla dokonalá bouře. Ziskové marže, vždy těsné, se vypařily. Řidiči, mnozí z nich váleční veteráni zvyklí na disciplínu, ale i na akci, dosáhli svého limitu. Představte si tu scénu. Řidič kamionu jako J.V. Edwards, v CB rádiu známý jako River Rat, zastavuje u každé čerpací stanice podél mezistátní dálnice 80, stojí ve frontě na svůj příděl nafty, ztrácí drahocenné hodiny, peníze a trpělivost. V prosinci měl River Rat dost. Vzal svůj nákladní vůz, zaparkoval ho napříč silnicí v Pensylvánii a přes CB rádio, tento primitivní internet cest, vyzval své kolegy, aby se přidali. Blokáda se rozšířila jako lesní požár. Nebyl to prostý protest proti ceně paliva. Byla to vzpoura s konkrétními požadavky. Mezi nimi byl jeden zásadní. Chtěli mít možnost vozit na jednu jízdu větší váhu. Jejich logika byla bezchybná, čistá úspora z rozsahu. Je efektivnější a tudíž výnosnější, aby jeden řidič s jedním tahačem táhl větší náklad, než aby se stejná váha dělila mezi 2 nebo 3 různé nákladní vozy se 2 nebo 3 řidiči a 2 nebo 3 motory spotřebovávajícími palivo. Žádali o zvýšení federálního hmotnostního limitu. Požadovali také jednotnost, konec mozaiky různých zákonů v každém státě, která dělala z plánování národní trasy logistickou noční můru. Tlak zafungoval, ale s klíčovým obratem. V roce 1982 federální vláda ustoupila, ale jen napůl. Zvýšila limit délky přívěsu o 5 stop. A zvýšila maximální hmotnostní limit na oněch slavných 80 000 liber, což je váha 6 dospělých slonů. Vypadalo to jako vítězství, ale bylo to otrávené vítězství. Protože tento nový limit nepřišel s doložkou o budoucí revizi ani s příslibem studií pro postupné zvyšování. Byl stanoven jako definitivní zeď. Až sem. Protest získal jednorázové zvýšení, ale prohrál válku o nepřetržitý růst. Skleněný strop se stal ocelovým. Neočekávaný důsledek, gigantické kabiny, stagnující náklad. Zákon z roku 1982 měl technickou zvláštnost, která navždy změnila tvář amerického nákladního vozu. Při stanovení nových limitů délky norma výslovně vyloučila kabinu tahače z celkového měření. Měřit se měl pouze přívěs. Tato doložka, zdánlivě nepodstatná, byla designovým zemětřesením. Výrobci si přes noc uvědomili, že mohou kabinu prodloužit tak dalece, jak jim to fyzika a trh dovolí, aniž by ukradli jediný centimetr drahocennému nákladovému prostoru přívěsu. Efekt byl okamžitý a velkolepý. Styl cabover, kabina nad motorem, se svou plochou přední částí a kompaktním profilem, který dominoval filmům jako Konvoj, začal rychle vymírat. Proč mačkat řidiče nad motor, když mu můžete dopřát pojízdný obývací pokoj? Tak vznikl ikonický americký long nose, kabina s dlouhým nosem, ve kterém je umístěn motor, s chromovanou přední částí a metry prázdného prostoru před čelním sklem. Nebylo to aerodynamické vylepšení, ve skutečnosti je to horší, ani významná mechanická výhoda. Byl to čistě darovaný prostor. Prostor pro ložnici v plné velikosti, kuchyň, televizory, audiosystémy a ano, obrovské chladničky. Kabina se proměnila z pracovního stanoviště v luxusní apartmán na kolech. Zde leží velký paradox moderního amerického nákladního vozu. Zatímco část, která jízdu platí, nákladový prostor přívěsu, zamrzla v maximálních rozměrech z roku 1982, část, která je nákladem, kabina řidiče, vstoupila do spirály bezprecedentního růstu a luxusu. Optimalizovalo se pohodlí operátora, nikoli efektivita nákladu. Nákladní vůz se stal symbolem kočovného a mocného životního stylu, ale jeho základní schopnost dělat svou práci, přepravit co největší množství zboží za nejnižší cenu, zákonem ustrnula.
Je to, jako kdyby se tesař, kterému zakázali používat větší pily, místo toho rozhodl utratit všechny své peníze za zdobení svého kufru na nářadí zlatem. Září víc, ale dřevo lépe neřeže. Kultura konformismu, když průmysl přestane žádat více. 40 let stejného limitu nezmrazí jen specifikace, zmrazí to i myšlení. Pokud se dnes v americkém odvětví silniční dopravy zeptáte na možnost zvýšení federálního limitu hmotnosti nebo délky, nejčastější odpovědí je pokrčení rameny. Není to téma k hovoru. Ve Washingtonu neexistuje silná lobby, která by tlačila na větší nákladní vozy. Velcí výrobci Peterbilt, Kenworth, Freightliner, International mezi sebou urputně bojují, ale dělají to uvnitř ohrady, jejíž ploty nakreslil Kongres v éře Reagana. Soutěží v komfortu, spolehlivosti, personalizaci a lesku chromu. Nesoutěží v revoluci v kapacitě nákladu, protože pravidla hry to zakazují. Tento konformismus je živen pohodlným oligopolem. Absence významné externí konkurence, evropské nákladní vozy čelí obrovským regulačním bariérám pro prodej v USA, znamená, že neexistuje žádný disruptivní činitel, který by si vynutil změnu pravidel. Průmysl si limit internalizoval. Inženýři navrhují pro 80 000 liber, manažeři vozových parků počítají své náklady pro 80 000 liber, řidiči nakládají pro 80 000 liber. Horizont možností se smrštil tak, aby se přesně shodoval s legálním limitem. Nežádá se o to, co se nepovažuje za možné. Toto pasivní přijetí status quo je možná nejvýmluvnějším příznakem velkého zmrazení. Průmysl nevolá po inovaci, protože v tom nejzásadnějším aspektu, velikost lomítko hmotnost, mu regulace před 2 generacemi řekla, že inovace skončila. Věnovali se tedy inovování ve všem ostatním a vytvořili nejkomfortnější a nejpřizpůsobitelnější stroje na světě, které jsou však technicky zmrazené v čase. Ale svět se nezastavil, aby na Ameriku počkal. Zatímco jsme zde diskutovali o velikosti chladniček v kabinách, na druhé straně oceánu inženýři, vlády a dokonce i cyklisté připravovali tichou revoluci, která v porovnání s nimi dělá z našich nákladních vozů dinosaury, sice pohodlné, ale přesto dinosaury. Proč Evropa a Austrálie vítězí? Zatímco Amerika podřimovala v komfortu svých prostorných kabin a svého posvátného limitu 80 000 liber, v laboratořích, na zkušebních drahách a na klikatých silnicích jiných kontinentů se pomalu připravovala revoluce. Nebyl to hlučný střet, ale metodický postup, poháněný nikoli nostalgií nebo kulturou, ale tvrdými daty, čistou fyzikou a jednoduchou otázkou, jak přepravit více, bezpečněji a s menším množstvím prostředků. Výsledkem je, že dnes v aspektech, které jsou pro budoucnost dopravy skutečně důležité, efektivita, bezpečnost a produktivita, byl americký nákladní vůz nejen překonán, ale zůstává odhalen jako relikvie zastaralé filozofie. Toto jsou důkazy, kus po kuse, tiché revoluce, která vyhrála závod. Není to o velikosti, ale o inteligenci, filozofie evropského designu. Nejzřetelnější rozdíl je také ten nejhlubší. Oproti americkému long nose s motorem pohřbeným pod metrem chromované kapoty vsadila Evropa na cubover. Plochá, hranatá přední část, kde řidič sedí prakticky nad přední nápravou. To není estetická preference, je to brutálně pragmatické inženýrské rozhodnutí. Za prvé, efektivita prostoru. Na kontinentu s užšími silnicemi, uzavřenějšími zatáčkami a přísnými limity celkové délky se počítá každý centimetr. Cubover umožňuje, aby v rámci stejné celkové legální délky byl přívěs o několik stop delší. Prostor se krade motoru, nikoli nákladu. Za druhé, aerodynamika. Plochá a vertikální přední část spojená s integrovanými deflektory a bočními spoilery vytváří mnohem menší turbulence než zaoblený a dlouhý profil amerického nákladního vozu. Menší odpor vzduchu znamená méně spáleného paliva pro udržení stejné rychlosti. Za třetí, a to je nejdůležitější, viditelnost. Díky sezení nad přední nápravou má evropský řidič téměř panoramatické zorné pole. Vidí okraje svého vlastního vozu, asfalt přímo před svými koly a slepé úhly jsou drasticky redukovány.
Evropský nákladní vůz není chápán jako tahač, ke kterému se připojí dům a přívěs. Je to integrovaný systém, monolitický nástroj, kde každý komponent, kabina, podvozek, motor, přívěs je navržen tak, aby pracoval jako jeden celek s jediným účelem – maximalizovat provozní efektivitu, nikoli rezidenční komfort. Je to filozofie švýcarského nože proti filozofii luxusního kufříku s jediným nástrojem uvnitř. Technologická propast, která bolí, aktivní bezpečnost versus holá ocel. Zde se inferiorita stává hmatatelnou a znepokojivou. Nastupte do kabiny nového amerického nákladního vozu přímo z továrny. Je luxusní, prostorná. Nyní hledejte standardní bezpečnostní výbavu. Seznam je stručný a absence ohlušující. Zatímco Evropská unie nařídila, že systémy jako automatické nouzové brzdění AEBS, asistent udržování v jízdním pruhu a varování před boční kolizí jsou povinné, ve Spojených státech jsou v nejlepším případě drahou volitelnou výbavou. Ale nejtvrdší rána přichází při mluvení o poslední linii obrany airbagy. V evropském nákladním voze vyšší třídy, jako je Volvo nebo Scania, je řidič obalen bezpečnostním kokonem. Přední airbag, boční hlavové airbagy pokrývající celou kabinu, kolenní airbagy. Je to standard luxusního automobilu přenesený do kabiny. U amerického Peterbiltu, Kenworthu nebo Freightlineru je odpověď skličující. Nejsou žádné. Jen možná airbag ve volantu. Nic víc. Americká bezpečnostní filozofie byla tradičně reaktivní. Postavit tak silný podvozek a tak robustní kabinu, aby přežila náraz. Evropská filozofie je aktivní a preventivní. Nejprve nehodě zabránit pomocí technologie. Pokud je nevyhnutelná, minimalizovat zranění řidiče pomocí pokročilých zádržných systémů. Je to rozdíl mezi vírou, že tě zachrání tvé brnění, a používáním štítu, radaru a inteligentní přilby. Tato propast není způsobena tím, že by američtí inženýři neuměli vyrobit airbagy. Je to dáno tím, že na trhu bez vnějšího regulačního tlaku a s klientem velké vozové parky, který upřednostňuje počáteční náklady před extra výbavou, nebyla aktivní bezpečnost prioritou. Holá ocel, jakkoliv tlustá, již nestačí. Koňské síly a efektivita. Motor není jen pro řev. Existuje paradox, který mate náhodného pozorovatele. Peterbilt 579 se svou obrovskou kapotou může hostit motor o výkonu až 605 koňských sil. Scania S730 se svou plochou a kompaktní přední částí nabízí motor V8, který dodává 770 koní. Jak je možné, že menší balení obsahuje více výkonu? A co je důležitější, k čemu ho potřebuje, když jsou v Evropě hmotnostní limity teoreticky podobné nebo vyšší? Odpověď vyvrací další mýtus. Ten výkon navíc není pro jízdu rychleji na rovince, je pro udržení efektivity pod extrémním stresem. Evropské silnice nejsou jen rovné dálnice. Jsou to horské průsmyky v Alpách, nekonečná stoupání v Pyrenejích, vedlejší silnice s prudkým sklonem. Když povolíte nákladní vozy o hmotnosti 160 000 liber, jako ve Finsku nebo Švédsku, potřebujete motor, který dokáže pohnout touto váhou do kopce, aniž by se zadusil, aniž by zpomalil na 2 km za hodinu a blokoval veškerý provoz a aniž by spotřebovával palivo po litrech za sekundu. Vysoký výkon spojený s automatizovanými převodovkami o 16 nebo více stupních umožňuje motoru pracovat v bodě jeho maximální efektivity i v těch nejnáročnějších podmínkách. V Evropě je palivová efektivita konstrukčním mandátem, parametrem stejně zásadním jako výkon nebo točivý moment. Není to šťastný důsledek, je to cíl. Evropský motor je navržen tak, aby byl vytrvalostním atletem, nikoli vzpěračem, který vyvine pouze hrubou sílu a pak odpočívá. Proto pod touto plochou a zdánlivě skromnou kapotou tepe pohonná jednotka, která je nejen výkonnější, ale je optimalizována tak, aby přeměnila každou kapku nafty na tuny přepravené na kilometr, nikoli na decibely řevu. Skutečný gigant, Austrálie a Road Trains, vedle kterých vypadá vše malé. Pokud se evropská efektivita zdá působivá, australské měřítko je přímo ohromující. Uvádí vše do perspektivy.
V Outbacku, kde se vzdálenosti měří na dny a městečka jsou ztracené body na hnědé mapě, vzniklo extrémní řešení pro extrémní geografii. Road train. Zapomeňte na limity. Typický australský road train může mít délku až 175 stop a hrubou hmotnost 300 000 liber. 23 slonů. Není to nákladní vůz, je to samohybná ocelová karavana. Vedou až 4 přívěsy zapojené za sebou. Důvodem existence je čistá nezbytnost. Austrálie má jednu z nejnižších hustot obyvatelstva na planetě a řídkou železniční síť. Pro přepravu železné rudy, dobytka nebo paliva přes tisíce kilometrů pouště je road train jedinou schůdnou možností. Ale nejvýmluvnější není jeho monstrózní velikost, ale to, že funguje. Dokazuje, že technické limity, které ochromily Ameriku, brzdná kapacita, tažná síla, integrita spojení, mohou být překonány specifickým inženýrstvím. Tahače s přeplňovanými motory, pneumatické brzdové systémy z více okruhy, zesílené závěsy. Dokonce mají Guinnessův rekord. Jeden tahač, který pohnul se 120 přívěsy v řadě dlouhé téměř 1,5 kilometru. Austrálie je živým, brutálním a nepopiratelným důkazem toho, že koncept příliš velkého je relativní. Pokud máte potřebu, inženýrství cestu najde. Mezitím v Americe, se zemí stejně rozlehlou a neosídlenou ve svém nitru, zůstává limit na úrovni městského nákladního vozu z 80. let. Cena pohodlí. Stagnující produktivita a úder pro ekonomiku. Celá tato diskuze o designu, bezpečnosti a výkonu se v jádru redukuje na jedno chladné číslo – produktivitu. Od roku 1990 vzrostla produktivita v železniční dopravě ve Spojených státech přibližně 5krát více než produktivita v dopravě silniční. Zamyslete se nad tím. Železnice, toto staré odvětví, inovovala a stala se efektivnější závratným tempem, zatímco sektor, který přepravuje 65% veškerého zboží v zemi, prakticky stagnuje. Hlavním důvodem je limit velikosti. Produktivita řidiče nákladního vozu je svázána s 80 000 librami, které může táhnout. Nezáleží na tom, jak moc se zlepší silnice, kolik paliva ušetří jeho nový motor. Jeho strop hodnoty přepravené na jednu jízdu je zákonem zmrazen. Náklady ušlé příležitosti jsou astronomické. Pro přepravu 1 600 000 liber potřebujete 20 jízd amerických nákladních vozů. S finskou normou byste potřebovali pouze 10. 10 řidičů místo 20. 10 spotřebovávajících motorů místo 20. 10 vozidel zabírajících místo na silnici místo 20. Neefektivita se násobí a platí se vyššími logistickými náklady, většími zácpami, vyššími emisemi a v konečném důsledku vyššími cenami na pultech. Vyberte si své měřítko. Dopad na životní prostředí, ekonomická efektivita, využití infrastruktury, bezpečnost silničního provozu. Téměř ve všech mělo americké rozhodnutí upřednostnit pohodlí kabiny před evolucí nákladu obrovskou cenu. Cenu, která se platí v každém účtu, v každé dopravní zácpě a v každé zbytečné tuně oxidu uhličitého, která se uvolní do atmosféry. Takže toto je nepříjemná pravda. Americký nákladní vůz není vnitřně špatný. Je to fosílie. Nádherná, pohodlná, přizpůsobitelná fosílie plná historie, ale přesto fosílie uchovaná v jantaru regulace z roku 1982. Zatímco Amerika ochrnula strachem z mostů a zvolila cestu pohodlí před efektivitou, Evropa postupovala s přísností důkazů a vyráběla nákladní vozy, které jsou inteligentními, bezpečnými a udržitelnými nástroji. Austrálie nám zase ukázala, že limity existují jen do té doby, než je potřeba vymaže z mapy. To není slepý patriotismus ani útok. Jsou to data, fyzika a ekonomika. Otázka, která se vznáší nad dálnicí, nezní, zda jsou americké nákladní vozy ikonické. Otázka zní, budeme i nadále uctívat pojízdné muzeum, nebo budeme mít konečně vůli probudit obra a modernizovat ho? Silnice budoucnosti již dláždí jiní a my zatím zůstáváme pozadu.